přijeli na turnaj. Nevím, budeme hrát do 100 nebo do 150? Nebo 120. 50, když máš to navíc, ne? Takže budeme hrát do 150 na 10 náběhů podle pavouka A a B. Kdo prohraje váčku, sune se do Bčka a když prohraje v Bčku, tak končí. Jo? První 4 dvojice, které se teďka nahlásí, tak tam je jednička stůl, tady je dvojka, tamhle je trojka a tam je čtverka. Jo? Takže to se bude. Chtěl poděkovat všem, kteří se zúčastnili prostě finančně a s pomocí tady tohoto turnaje a tak dále. Panu Chludovi, Vaškovi za pultem, jo, Michalovi Nevřalovi, Martinovi, tady Pavlovi Konečnímu a chtěl bych poděkovat i sobě. No. To pivo, anebo si jde tady tu flašku. Děkuji moc, Jaro. Není za to. Tak, které místo? Co? No, které místo? To je za nejstaršího Jo, účastníka. soutěže. Láďo, jak už si vypad, tak se aspoň najes.